Zdravíčko, já tě vítám u nového videa a dneska si opět přečteme nějaké děsivé příběhy. Předtím ale než začnu, tak mě určitě nezapomeň sledovat na mém Instagramu, přihlaš se k odběru na tenhle kanál, zapni si zvoneček, aby ti žádné mé další video neuteklo. A mě nezbývá nic jiného, než ti říct, ať se hezky někde usadíš, dáš si něco dobrého a poslouchej. První příběh, který tady mám, se jmenuje Tento Halloween neslavte. Halloween se nám blíží, tak je to celkem tematické. Pracuji v sezónním halloweenském obchodě. Asi víte, o kterém mluvím. Obvykle se objevujeme na náměstích nebo ve frontách nákupních center, která jsou ve vašem malém městě zaběhlá. Objevíme se asi na 2 měsíce a pak zmizíme. Není to špatná práce. Můžu pracovat podle svého školního rozvrhu a pro fanatika do Halloweenu, jako jsem já, je to docela fajn. Dělal jsem to dost dlouho na to, abych se mohl stát držitelem klíčů, tedy vedoucím prodejny. Získáváme všechny druhy zákazníků. Malé děti hledají kostýmy, dospělí hledají dekorace na oslavu, tatínkové se snaží udělat ze svého domu nejstrašidelnější místo v bloku a tak dále. Dělám to už několik sezon. Nikdy mě to nepřekvapovalo až v poslední době. Začalo to jako normální den. Předělával jsem všechny dekorace a skládal kostýmy, které lidé náhodně odložili na špatné místo. O polední pauze jsem se ládoval mraženým burítem a v tom jsem ho uviděl vyjít. Tenhle chlapík. Musel měřit asi 1,80 m. Měl na sobě oranžovou kombinézu a masku. Ta maska byla velmi propracovaná. Byla světle šedá a modrá. Oči byly duté a začerněné. Takže síťka zakrývala jeho oči. Rty byly sešité. Takže to není nic neobvyklého. Lidé to dělají velmi často. Převleknou se, přijdou do obchodu a snaží se z některých dětí dostat reakci a následně ji nahrát na TikTok. Podívej se na tuhle odtrhovačku, řekl jsem Penelopě. Byli jsme tam jen já a ona, která zavírala obchod. Měli jsme jeden z těch vztahů, kdy jsme nebyli pár, ale všichni se dívili proč a myslím, že my jsme se dívili taky. Jo, ten chlap je vážně děsivý, jeho maska je vítězná. Nikdy jsem takovou na internetu neviděla, ani v žádném jiném obchodě. Muž si nenuceně prohlížel některé z našich dekorací a já ho nechal být. Přišel si pro pozornost, nehodlal jsem mu ji potvrzovat. Ne, dokud si neprošel některé z našich expozic, kde máme animatroniku, vibrující podlahu a stroj na výrobu mlhy. Je to opravdu jen zábavná procházka pro děti, aby se rychle vyděsili. No, například jeden malý chlapec už byl docela nervózní a tenhle muž mu skočil do cesty a mocně se rozesmál. Chlapec vykřikl a utíkal za maminkou, zanechává je za sebou louži, kterou budu muset uklidit. Šel jsem toho muže konfrontovat a požádat ho, aby odešel, ale než jsem to stihl, přišla ke mně matka dítěte a dala mi za uši. Omluvil jsem se, i když jsem nic špatného neudělal. Dal jsem dítěti kostým a poslal je pryč. Najednou byl muž pryč. Vrátil jsem se k pokladně a pustil si nějaký horor, který sedí u televize vedle pokladny. Začal jsem se s Penelopou bavit o třídách, do kterých chodím, a chystal jsem ji pozvat na rande. Pak vyšly dvě dámy, které jsem náhodou poznal z dob studií. Šly do uličky se sexy kostýmy a každá z nich popadala asi 3 nebo 4 kostýmy. Penelope je zavedla do soukromých šaten, které máme k dispozici. Vrátila se a na tváři měla úsměv. Sexy kočky, zajišci, playboy, zdravotní sestry a jedovatý břečťan. Jak originální. Oba jsme se rozesmáli a já si dodal odvahu. Hele, až se odsud dostaneme, nechceš jít na jednu z těch půlnočních představení v autokině? Můžu se zastavit u nás, vzít nějaké občerstvení a připravit auto pro optimální sledování. Kousla se do rtu a podívala se na zem, pak na mě. Vyprskla smíchy a udeřila mě do ramene. No jasně, půjdu s tebou na rande, řekla. Cítil jsem se na vrcholu světa. Šla pomoct zděšenému tátovi, podívat se na výzdobu dvora, zatímco já jsem vnitřně oslavoval. Šel jsem vložit nové CDčko v obchodě, když jsme uslyšeli ženský křik. S Penelopou jsme se co nejrychleji vydali k šatnám.
Vysoký maskovaný muž rozrazil dveře jedné z šaten a při převlékání jedné z dívek na ní vylil litr umělé krve. Penelope rychle popadla jedno z ponč, které prodáváme, a přikryla plačící dívku. Její kamarádka uslyšela rozruch. Vyšla ze své kabinky a pomohla Penelope odvést dívku na toaletu pro personál, aby jí z očí odstranila falešnou krev a pokusila se ji očistit. Byl jsem vsteky bez sebe. Rychle jsem k němu doběhl a zařval: Hej, u***le, nevím, o co ti jde, ale musíš okamžitě odejít. Další zákazník se ozval: Hej, odstup od něj, policie je na cestě. Muž se otočil a vyrazil ze vstupních dveří. O několik minut později vyšla místní policie. Mluvil jsem s nimi, zatímco Penelope sbírala ženino oblečení na ulici. Řekl jsem policistům všechno, co jsem věděl, a vytáhl jsem z záznamy z bezpečnostních kamer, které jsem měl k dispozici. Ale všechno to bylo opravdu k ničemu. Ten chlap byl v kostýmu, nemám žádný jeho pravdivý popis, kromě toho, že byl vysoký. Viděli jsme, že odjel ve starém Fordu Festiva, ale nemohli jsme rozeznat poznávací značku. Zaparkoval dostatečně daleko, takže záznam byl zrnitý. Policisté si s oběma ženami promluvili a pokračovali v cestě. Sebral jsem mop, abych šel uklidit nepořádek, který ten muž udělal. Přišel čas zavírat. Penelope mi řekla, že jde ven. Mým úkolem bylo provádět zavírací operace, jako jsou bezpečnostní kódy a počítání pokladen na konci. A tak jsem jí řekl, že za hodinu odjíždím a zastavím se u domu, abych připravil auto, aby zvedl jí. Dala mi malou pusu na tvář a odešla. Rychle jsem šel do kanceláře, přepočítal peníze a cestou ven zamkl kancelář. Když jsem mířil ke vchodovým dveřím, všiml jsem si dalšího rozlitého oleje. Skvěle, další pankáči a falešná krev, zase ušaten. Usoudil jsem, že si nějaké dítě odběhlo hrát, zatímco nějaký rodič nedával pozor. Odtrhnul jsem závěs a žaludek mi klesl. Penelope tam ležela na zemi. Z úst jí bublala krev a z tváře jí tekly slzy. Hned jsem jí zavolal záchranku a řekl jim, že došlo k nehodě. První záchranáři budou na cestě, ale bude jim trvat nejméně 10 minut. Ucítil jsem na rameni dvě ruce a pak jsem byl vržen do přehlídky vidlí a praků. Zvedl jsem oči a setkal jsem se s ním. Muž s maskou. Sedl si na mě a položil mi ruce kolem krku. Viděl jsem, jak jazykem olizuje stehy, zatímco já se natahoval po všem, co bylo poblíž. V mém dosahu nebylo nic, a tak jsem mu položil ruce na obličej. Masku jsem cítil jako skutečnou kůži. Podařilo se mi přiblížit palce k jeho očím a ve chvíli čistého instinktu se mu je vrazil do očí. Síťka praskla a mně se tam podařilo zasáhnout docela dobře. Trvalo to však jen vteřinu, ale stačilo to, abych si uvolnil dýchací cesty a cestou spod něj mu švihl kotníkem. Vydal jsem se k předním dveřím, abych utekl, ale zjistil jsem, že jsou zamčené. Bušil jsem na ně tak moc, až mi tekla krev z ruky. Vběhl jsem tedy do jedné z našich průchozích místností a doufal, že to přečkám, než možná policisté dveře vyrazí. Schoval jsem se do kouta a zatajil dech. O několik minut později jsem slyšel, jak muž píská a směje se, když prohledává kontejnery. Zamířil k mé skrýši, kam jsem se schoval, načež spustil několik světel a mlhu. Tím spustil animatronickou čarodějnici. Začala se houpat sem a tam a odhalila mě. Uviděl mě a vytáhl nůž. Vztáhl na mě ruce a mně se podařilo čarodějnici srazit, když mě vytáhl ven. Spadla na něj. Nebyla těžká, ale byl to dostatečný odpor, abych se mohl vyprostit a utéct. V tu chvíli jsem spatřil modrá světla a policii, která se snažila otevřít dveře. Sotva je vylomili, rozbrečel jsem se. Vtrhli dovnitř, ale vraha nenašli. Zdravotníci mě vyšetřili a byl jsem natolik stabilizovaný, že jsem mohl jít domů. Zkontrolovali Penelope, ale už bylo pozdě. Nemohli ji zachránit. V letošní sezóně buďte na pozoru a dávejte si majzle na lidi v kostýmech. Druhý příběh se jmenuje Poslední setkání. Mé jméno je Dave Anderson a do tohoto svého notesu píši ty nejdůležitější informace o tom, co se děje. Nevím, zda se tento spis
dostane přímo k vám, protože si myslím, že se té chvíle už nejspíš nedočkám. Nicméně, nechte mě prosím vysvětlit, oč kráčí. Nepovím vám úplně detaily, poněvadž sám nevím, odkud přišli. Vím jen, že je to teprve začátek, pouze první vlna, první setkání. Bydlím ve městě Fallbridge v Jižní Karolíně. Už jsem daleko od toho místa, ale nic se nezměnilo. Dovolte mi už konečně popsat počátek toho všeho. Jeden starousedlík žijících v okresu Fallbridge si na své farmě začal všímat zvláštních úkazů. Nikdy předtím se mu nic podobného nestalo, ale přesto se to dělo. Začalo to prý maličkostmi, jakože se ráno probudil a jeho stodola byla vyklizená, nebo že v noci vyšel na svou verandu a spatřil polovinu jeho dobytku pod drnem, a když to ráno šel znovu zkontrolovat, dobytek tam znovu byl bez známky nějakého zranění či ublížení. Farmář by to pobral jako nějakou svou zhmotněnou paranoju nebo zvláštní sen, kdyby se ovšem něco podobného nestalo i jiným farmářům. Domnívali se, že by mohlo jít o nějakou akvistickou skupinu, která nesouhlasí s umělým chovem zvěře nebo něčím podobným, protože se to dělo nejvíce farmářům, kteří chovají dobytek ve velkochovech. Ano, to by vysvětlovalo úplně všechno a bylo by to dostačující vysvětlení, kdyby se k těm zvláštním úkazům nepřidaly i zvláštní tvary vysekané v obilí. To už byla poslední kapka a tak si někteří farmáři dohodli sraz u farmáře, kterého to potkávalo nejčastěji. A natěšení na rozlousknutí této záhady vešli do pole s vidlemi. Ostatní farmáři, kteří o jejich akci věděli, ale neúčastnili se jí, se nemohli dočkat, až bude tato akvistické spiknutí odhalené. Jenomže k tomu nedošlo. Po žádném z těchto farmářů už nebylo ani stopy. Nevím, proč si toto myslím, ale od jejich akce se všechno jen začalo měnit k horšímu. Další farmáři se stěžovali, že nachází svůj dobytek mrtvý a se stejnými příznaky jako předchozí farmáři. Jejich kůlny a stodoly byly též vyrabované, vyklizené. Více znepokojící začalo být to, když si jeden farmář stěžoval, že mu někdo kompletně zdemoloval dům zevnitř a jeho skříně byly v obývacím pokoji kompletně převrácené. Hned následující den to detektivé šli prověřit a shromáždit důkazy. Chtěli se s nimi promluvit o celém incidentu, ale nic se nenašlo, včetně majitele domu. Poznámka druhá. V televizi zrovna dávají zprávy BBC. Mluví o historii podivných úkazů spojovaných s existencí mimozemské civilizace. Zmiňují, že farmářům z celé Severní Karolíny zmírají bezdůvodně domácí zvířata. Tentokrát z pohledu helikoptery ukazují znepokojící záběry z pole, které patří jedné zemědělské společnosti. Musel jsem to vypnout. Nedalo se na to dívat. Protože bych z toho nejspíše zešílel. Druhý den, když jsem si připravoval snídani, mě napadlo, že bych se mohl podívat ven na ulici. Pomalu jsem otevřel dveře a nevypadalo to, že by se dělo něco divného. Právě naopak, že bylo zcela normální. Pokud tím mám na mysli každodenní ruch, který je typický pro všechna velkoměsta. Poznámka třetí. Děje se už něco skutečně divného. Nemizí už jen farmáři v našem městě, ale v celém státě. Dokonce novinami plály flámy o tom, že i lidé, kteří bydleli v obydlených oblastech, začali mizet. Někteří jen viděli za okny podivné úkazy a ptáci, kteří vymřeli, asi tak před 800 000 lety je pozorovali skrze sklo. Ti, kteří svým doktorům a psychologům tvrdili, že tito ptáci byli přímo v jejich pokoji a pozorovali je svýma temnýma pronikavýma očima, byli zanedlouho taktéž pohřešováni. V mém městě se to dělo v jednom kuse. Slyšel jsem křik a střelbu v sousedství. Ráno jsem zahledl skrze okno vyčerpané policisty a policejní auta. Vynášeli se z sousedství 3 mrtvá těla. Během toho projelo ulicí, v které jsem bydlel, tolik policejních aut. Nevěděl jsem, co dělat. Měl bych odjet z města? Ne. To by mi příliš nepomohlo. Půjdu se vyspat. Poznámka čtvrtá. Tentokrát i za svým oknem vidím ptáka. Konkrétně bílou sovu. Její oči jsou pronikavé a černé, jako nekonečné jámy. Snažím se jí odehnat, ale nemá ze mě strach. Je to naopak. Šel jsem pro pušku, abych sovu zastřelil, ale ani výstřel do stropu ji neodehnal.
Rozhodl jsem se jí tedy zajít. Nic jiného mi nezbývalo a celé to bylo nějaké zvláštní. Když už jsem měl přednabito a zamířeno, vystřelil jsem. Náhle jsem mým ramenem prohnala příšerná bolest. Té sově to nic neudělalo. Neublížilo jí to. Vypadalo to, jako by se na mě usmívala, což bylo děsivé. A pak se stalo něco ještě horšího. Zjistil jsem, že byla v mém pokoji, nikoli za oknem. Nevím, co tam bylo, ale nemohla to být obyčejná sova. Byla nějaká podivná. Neumím to do svého notesu popsat lépe, než že mě děsil ten zvláštní výraz a ta až moc klidná, kamenná pozice, ze které mě neustále pozorovala. Poznámka pátá. Ta věc je pryč. Rozhodl jsem se rozsvítit všechna světla v mém domě, ale mohlo mi dojít, že tím spíš na sebe upozorním, než kdyby byla zasnutá. Místo toho jsem zapnul televizi, kde mluvili o masové panice. Vysílali reportáž přímo z epicentra. Už si nespomínám, jak se to město jmenovalo. Lidé utíkali po ulicích v davech, kterými se proplétají jako vánočka. Na dalším kanále BBC vysílali reportáž, kde po všech farmářích se slehla zem úplně. A co je horší, dokonce i mimo Spojené státy. Po celém světě se už nalézají zasažená místa i mimo neoznačené oblasti. Poznámka šestá. Všechna zvířata jsou pryč. Všechna zmizela. Nikdo žádné neviděl již týdny. Jednotlivé vlády po celém světě zahajují zákazy vycházení a nakazují zůstat pohromadě ve větších grupách. Avšak ani to nepomohlo a mizeli další lidé, kteří zažili stejné úkazy. Žádní farmáři na celém světě již nemají dosaženo ani 1% úspěchu potlačení. Vlády proto dál a dál zpřísňovaly ochranná opatření, ale stejnak nepomáhaly. I přesto, co se dělo, se nalezli pochybovači, kteří ventilovali lživé zprávy zbylým nezasaženým městům a zemím. Ale bylo jich značně málo. Možná nám tehdy lhali a nikdo nebyl nezasažený. Poznámka sedmá. Drazí čtenáři, pokud tohle není jen bezvýznamný monolog, buďte si jistí, že všichni jsme již zasaženi a když třeba ještě žijeme, pokud se tomu tak dá říkat, tak brzy už jistě nebudeme. Netuším, co jsou zač ani odkud přišli, ale rozhodně toto je první a zároveň poslední setkání s nimi. Dle toho, co se ve světě děje, je zřejmé, že chtějí lidskou rasu oslabit či rovnou vyhubit. Možná neví, že je to špatně a parazitují každou náhodnou planetu, kterou napadnou. Možná tu s námi jsou už dlouhou dobu, zatímco jsme trčeli zalezli v nějaké díře a oni nás pozorovali při práci. Při jídle. Při spánku. Možná, že o nás zjistili všechno před tím, než nás napadli. Vlády upadaly. Nebylo už co vést. Prohráli jsme bitvu s neznámým, protože jsme se připravovali pouze sami na sebe. Ukazovali jsme na sebe prstem, zatímco nás něco nepochopitelného celou dobu utiskávalo a následně porazilo. Nepřipravenou a nevědomou, hloupou lidskou rasu, která byla pošetilá a paranoidní, přemítající pouze nad nebezpečím, který je pro sebe ona sama. Ano, to jsme si mysleli. Pak bylo setkání naší rasy s jejich druhem skutečné poslání. Zmizela už většina populace. Bílé sovy odlétají a voda v oceánech ustupuje. Lesy šednou a farmy zmírají. Tato planeta zmírá. Tak jo, to by byly opětně dva příběhy. Doufám, že se vám líbily. Určitě mi do komentářů napište, která z těch dvou se vám líbila víc. Uvidíme se u dalšího videa. Měj se hezky a čus!